Čau, jak se máte? Rád vás vidím. Konečně jsem snad vyřešil ten problém s těma blikajícíma debilníma zářivkama na prodejně, takže a už to nebylo takový ty hnusný čáry, jak běhali po videu. Jenom vám chci ukázat, že se nenudím. Myslel jsem si, že teď když je po sezóně, takže bude víc jakože času na videa a budu to trošku moc rozjet. Bohužel jsem se pletl, protože skončily sice startovačky, i když se prodají denně furt nějaký, tak to samozřejmě není jak v sezóně, ale teď je zase sezóna. Začaly motobaterky a trakce, že jo. Motobat. Šílený, prodá se jich hrozně moc a teď začaly trakce, nejvíc asi teda frčí o Monbaty a Exidy. V těch trakcích jsem tam nějaká varta, ale tam spíš valijou takový ty duály, jakože ta baterka je primárně určená, je určená, aby i startovala auto a i aby se z ní používala, jo, ta nějaká energie na vestavěný spotřebič a tak. Jo, tam u těch baterek je většinou málo cyklů, já nevím, kolem 150, 200, jako je takový, taková slabota je to. A došly mě baterky na vyzkoušení od italského výrobce. Mám to takhle popsaný, oni tam měli svoje štítky, ale blbě se v tom vyznávalo, takže jsem si to takhle popsal. Co je to za kapacity, dělají zajímavý, dělají FBčka 60, 67, 70, 77 FBčka, 80, dělají jo, takovou tu atypickou, co se nedělá, 67 FBčko a 77, ty jsou tady, jo, to vám můžu ukázat. Musím si je vyzkoušet, musím změřit plus minus, jestli odpovídají startovací proudy a jak jsou na tom kapacitně, jestli sedí o ty kapacity, protože u nového dodavatele nikdy nevíte, co dokáže vymyslet a ono to je průběžně dobrý kontrolovat asi u všech, kromě těch velkých. Tam předpokládám, že asi žádný problém nebude. No a kvůli tomu tady mám hrozný čurbes. Jo, vzal jsem ještě na zkoušku, tam taky můžu ukázat nějaký sebangy. Ty se dělají jenom tady v tomhle, nebo já jsem dostal nabídku jenom tady na tohle, jakože to japonské provedení těch baterek. Slyšel jsem o nich zatím jenom chválu, takže jsem vzal pár na zkoušku, kde si to otestuju, jinak jak můžete vidět, je tady celkem bordel i za mnou na chodbě, kvůli těm baterkám mám to tady roztahaný, navíc jsem tady dělal nějaký nový stůl a tady budu oddělávat starý stůl, bude tady ta nabíjecí stěna, tady je ta nabíjecí stěna, není to ještě úplně hotový, nestíhám, no a díky tomu, že jsem teď chtěl měřit kapacity, tak jsem zjistil, že můj starý, on není zase tak starý, ale tady ten tester kapacity od Forexu maďarského, tak jsem zjistil, že měří nesmysly, něco se tam asi potentovalo, komunikujeme s výrobcem. Teďkom včera psali naposledy, že po nás chtěli něco, abych jako změřil víckrát na různý režimy a tak. Mám to natočený na kameře, všechno jsem jim to poslal a vypadá to, že v tom testru je nějaká závada, takže to budeme muset poslat do Maďarska a snad to tam chlapci dokážou opravit. No. Mezitím jsem si pořídil, dlouho jsem ho zháněl, Alphabat Pro. Nevím, jestli vám to něco řekne.
Je to taky tester kapacity, ale trošku více lepší než ten Forex. Takhle vypadá. Dřív ho vyráběla firma Emerald, tuším, že z hlavy. A teď naposledy tam bylo Beltrona. Nicméně, ta už to taky nevyrábí. A vypadá to, že aktuálně ho nevyrábí nikdo. Jo? Byl celkem problém ho sehnat. Úplně haluzově jsem na něho narazil v Německu. Měli tam poslední dva kusy, tak jsem koupil oba dva. A má to jedinou závadu, že ta samolepka, já vám to schválně můžu ukázat, ta samolepka není úplně, jo, tady, když se podíváte, tak to prostě je taková jako škarda, ta samolepka uprostřed, jo. Ale to mi je celkem volný, jo. Zrovna tady to zkouším na nové 77 Excite Premium, jo. Uvidíme, kolik to naměří. Zatím je to na nějakých 96% kapacity ze 77 Ah. Takže jo, to jenom abyste viděli, že se pořád něco děje. Rád jsem vás viděl, mějte se, čau.